Kdybych to vypsala do Twitch chatu, k čemu to je, tak mi píše do Vispu, aby to viděla na streamu, tak se tam píše sama se sebou. Máte supportiv ženu, ale ona neví, co to Twitch. Co sekundu se znepochlubil? No jako to nemáš vidět, ale... Hunimi mi zatím poslala 49 zpráv. Teď už 50. Aha! 69 incoming. Musí se víc snažit.